Chcete se dozvědět víc o značce Augustinus Bader? Máme pro vás odpovědi od zakladatele značky. První otázka. Je nutné použít jako první sérum před aplikací krému? Profesor Bader doporučuje nanést The Cream na vyčištěnou a suchou pleť z důvodu, aby se aktivní složky dostaly do kontaktu s pletí jako první. Druhá otázka. Jaký je rozdíl mezi pleťovým sérem a pleťovým olejem? Pleťové sérum má lehčí konzistenci a tak proniká hlouběji do pleti. Zatímco pleťový olej má hutnější a bohatší texturu a doporučuje se používat na konci vašeho pleťového rituálu. Třetí otázka. Jak je možné, že produkty jsou pro všechny typy pleti? Díky krému, který má v sobě obsaženou patentovanou technologii, se do pleti dopraví klíčové ingredience přímo k buňkám, které se pak sami regenerují. A pokud i vy máte nějaké otázky, napište nám dolů do komentáře.